Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolutka Collector a vítejte u boxbreaku boxu SPX 2022-23. Je to takovýhle malý box, jsou v něm pouze jeden balíček a pět karet. Teď se vám na obrazovce ukáže informace k tomu, co bychom v boxu měli najít. Si to jdem rozbalit. Tak, sláva. Pět karet. Jdeme na to. Tak. První je Josh Norris na paralelce, modré 53 ze 100, SPX Radiance, pěkný efekt. Druhá karta je Shadowbox, Elmer Söderblom. Shadowboxy jsou krásný, ale to se mi teda líbí, že tam ta fotka víc vidět, dřív to bylo takový hodně barevný, v nějakém odstínu, tady je kdyby hologram a SPX pozadí, nevím, jestli to vidíte. Vypadá super. Krásná karta. Elmer Söderblom. Tak. Náš podpis je superscript Nikolaj Ehlers. To máme v poslední době štěstí. Krásná karta. Super hráč. Paráda. Tady máme krásnou kartu designově a to je SPX Finite Green do 199 Matt Boldy. V pěkném stavu. Paráda. Tohle je jako designově super. Se mi moc líbí. I když to třeba nemusí být tak vzácná karta, tak z ní mám radost. A zakončíme to SPX Radiance FX a na ní Jacob Proud. 70 z 399. Takže myslím si, že pět krásných karet, jména solidní, ten bold je parádní, paralelní Norris, podpis slibnej, žádná velká pecka, ale spokojenost. Mně ten bold se mi designově strašně líbí, ta zelená s měsotou prostě ladí. Takže co byste na náš box řekli vy? Samozřejmě karty se objeví na webu zároveň s tímto videem a budou formou aukcí, nějaké vyšší částky předpokládám. A my si dáme soutěž, to stihneme ještě teďka září a soutěžíme o Synergy 22-23. Stačí být odběratelem pro to, abyste tenhle box vyhráli a odpovědět na jednoduchou otázku, která se teď objeví na obrazovce. Se budu těšit na vaše odpovědi, samozřejmě můžete odpovědět i na předchozí videa z tohoto měsíce a získat tak více hlasů v závěrečném losování. V říjnu potom vybereme vítěze tohoto boxu. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.